Televize Prima uvádí film podle románu Rosamundy Pilcherové Druhá šance. Vypluli jsme za ranní mlhy a křikuracku. Bylo 6 hodin ráno. Jsem zvědavá, jaký úlovek bude v rybářově síti, kterou hodili včera do moře. Tak, teď už je 11 hodin a moje zklamání je poměrně veliké. V Garyho síti dnes uvízlo pár sardinek, asi tak na jednu konzervu, mořské řasy a jinak nic. Stále častěji vyplouváme zbytečně. Gary Clark vlastní řádnou licenci k lovu ryb. Velké rybářské lodě se svými úlovky znamenají konec pobřežního lovu. Kromě toho jsou všichni odběratelé vydřiduši a lumpové. Ten, kdo dneska nepodvádí, nemá žádnou šanci. To snad radši nepište. Byly by trable. To tam bude v každém případě. Všichni tady pracujeme pro firmu Potn jen za směšnou garanci odběru. Co máme dělat? Nějak se živit musíme. Někdy, když najdu na břehu hezkou hvězdici, vezmu ji, abych nepřišel domů s prázdnýma rukama. Tati, tati, chytil jsem rybu! Výborně, Franci! A teď táhnu! Aha, Gary, co na něco chytila. Tak. No to je opravdu parádní kus. Musíš mě brát sebou častěji. Uvidíš, kolik toho ulovíme. Páni, Franci, tady je. Uděláme si pár fotek, jo? Podívej se na mě. Je to. Julie, budeme teď v nějakých novinách? Jasně, příští čtvrtek. Hned na první stránce? Ano, hned na první. Pro správného Brita přece není žádná ostuda být v královniných službách. Královna, královna, může mi být úplně ukradená. Neber to jako nějakou osobní laskavost královně. Vždyť velvyslanec v Manile není zas tak špatné místo pro mladého muže. Samozřejmě, byla by to skvělá šance, jenomže ne pro mě. A proč ne? Žádnou rozumnou odpověď si mi až doposud ještě neřekl. Takový velvyslanec, jako si byl ty, ze mě nikdy nebude. A? Synáček skomírá ve stínu svého slavného otce. Mou vinou. To ne, ale chtěl bych dělat něco úplně jiného. Tak si tedy dělej, co chceš. Skonči si, jestli budeš chtít, třeba na šikmé ploše. No, když myslíš. Chci prostě odsud pryč. Kam pryč? To bys chtěl vědět, co? Tam, kam nedosáhnou tvoje prsty. Dobrý den, sire. Naschledanou. Naschledanou, sire. Mějte se dobře.
děkuju za všechno. No jasně. Ahoj, Franci. Ahoj. Hej, už je 15. a vy jste ještě nezaplatil nájem. Já vím, šéfe, ale mohl byste mi říct, z čeho mám zaplatit? Podívejte, jestli vám to na mém kutru nejde, můžu ho pronajmout jinému rybáři. Pane Potne, prý vám patří ta velká rybářská loď, která tu řádí pod panamskou vlajkou a ožebračuje vlastní lidi. Nesmysly! Jen to klidně zničte, stejně si to pamatuju. Pozor. Nemůžete dávat pozor vy, sakra. Dostal jste řidičák od Mikuláše, nebo co? Když mě vezmete do vesnice, odpustím vám. Na jak, když mám plné auto, nevidíte? Nestalo se vám nic? Ne. Pojďte, odvezu vás domů. Rychle jezdí, pomalu myslí. Ha, stejně se u vás musím stavit. Chtěl bych se podívat na váš traktor. Já musím ale do redakce. Tak vás tam vysadím, žádný problém. Děkuju, Gary. Hledáme správce farmy. Počkejte, ve dvou to půjde rychleji. Vy jste řemeslník? Ano. Chtěl bych to místo správce. Ten zlatý déšť byste měla postříkat odvarem z tabáku. Je na mšice. U nás ale nikdo nekouří. Máte hmoždinku? Ano, samozřejmě. Prosím. Zaměstnám vás. Cože? Tak najednou? Nikdo jiný se na váš inzerát neozval. Vy jste 16. Ale zároveň taky první, kdo vzal do ruky jednoduše nářadí a pomohl mi. To mě přesvědčilo. Pojďte. Ahoj, Gary. Nashledanou, Julie. Díky za svezení. Rádo se stalo. Julie, podívejte, to právě přišlo. Díky. To snad není možné. Tenhle chlap mě před chvílí málem zajel.
Hned se do toho pustím. Proto jsem vám to přinesl. Díky. V našem hrabství se v poslední době hromadí trestní oznámení na tohoto již vícekrát trestaného 24-letého muže. Jelikož má vybrané chování, snadno nachází oběti, kterými jsou nejčastěji osamělé ženy. Milesi Brandne, při pohledu na vaše vysvědčení bych řekla, že vaše kvalifikace neodpovídá správci malé farmy. Takže mě nepřijmete, paní Hotornová? Podívejte, musíte uznat, že s vaší zkouškou z mezinárodního práva toho na dobyčím trhu moc nepořídíte a těžko také najdete na pastvinách uplatnění pro vaše 1, 2, 3, 4 jazyky. Jak jste jen přišel na nápad ucházet se o takové místo? Jednoduše. Potřebuju peníze. Ve vašem účetnictví by se dalo leccos vylepšit. Napadlo mě už i několik úsporných řešení. Ale vcelku si však podnik vede dobře. Velmi dobře. Takže chcete zůstat? Já vám můžu dát jenom 950 liber měsíčně čistého. Za rovných 1000 bych zůstala raději. Platí. Pojďte, všechno vám ukážu. To všechno jste doposud obhospodařovala sama. Ano. Syn ještě studuje na zemědělské škole v Americe. A můj muž od nás nedávno odešel. Dalo by se říct, že navždy. To je mi líto. No ne. On nezemřel. Ale ztratil se s nejhezčím děvčetem z vesnice. Žádná velká poezie. Dobrá, teď půjdeme přes ten vršek a lesíkem dojdeme zase zpátky k domu. Pojďte. A tohle je takzvané kouzelné místo. Co si tady člověk přeje, to se prý určitě vyplní. Opatrně, Majsi. No, já vím, že se to nehodí, když já jsem ale tak zvědavá. Máte nějakou přítelkyni? Ne, nemám. Pevné svazky mě děsí. A nejdřív musím zjistit, co vlastně chci. A co by to mělo být? Dům u moře, chov koní, pak najdu i správnou ženu. Vhodnou k těm koním, jak rozumím. Klíč ke svému štěstí už mám. Ahoj, Gary. Zdravím. Ahoj, Francimor. Ahoj, Julie. Tak. Ahoj, mami. Ahoj, miláčku. Podívej, dnešní výdělek reportérky Světových moří. Nevídané. Co tu děláte? Co tu děláte vy? Já... Představím vás. To je Miles Brandne, náš budoucí správce, a tohle je moje dcera Julie. Jako správce zrovna nevypadáte. Ale vypadám jako Paul Newman. Aha. Je stejně mizerný řidič jako vy? O čem to tu vlastně mluvíte? O našem prvním setkání. Ach tak. O, Gary! To je od vás hezké, že jste se ještě stavil. Dobrý den. Ahoj, Fancy. Dobrý den, teto Liz. Neviděl jsem ty dva už v přístavu. Rybář, co si přivydělává. Výborný chlap. S tím naším traktorem má těžkosti. Zdá se, že to asi bude neopravitelné. Dávejte pozor, za chviličku řekne, nemám tady bohužel křížový klíč, musím zítra přijet ještě jednou. Ne, nemám tu 12-palcový šroub. Zítra budu muset přijet ještě jednou. No, co jsem říkala. Počkejte chvilku, Gary. Možná by se tu takový šroub našel. Neobtěžujte se, stavím se zítra. Tak dobře. To je jasné. Vícekrát přijde, víc si viděla. Naschledanou, tyto Liz. Tak moc.
nesmysl. Viděla jsi jeho oči? Ale mami, viděla jsem fotku na policejním zatykači. Ten muž vypadá docela jako Miles. Jezdí starým Triumfem z roku 71. Přesně jako Miles. Ty už skoro na silnici nevidíš. Autu nerozumím, ale muž, který se hned chopí práce a je jako Miles skromný, nemůže být podvodník. Může. Je to sňatkový podvodník. Viděla jsi jeho pás? Ne. A myslím si, že to není nutné. Viděla jsem jeho vysvědčení. Vidíš? To stačí. Ale ne u podvodníka. Řekni mu, ať ti ukáže pas. Pa? Co tu děláte vy? Pracuju. Kde jste byl 20. Nevím. Doma. Proč? A to je kde? Doma. Vy jste pěkně zvědavá. Ano. Samozřejmě. To je nemoc, všechno vyvážet. Můj kapitál. Taneční umění je žádoucí, že? Já sice nechápu, co tím myslíte, ale s tebou tancuju rád. Pět, šest, sedm. Ahoj. Ahoj, ahoj. Tak a teď si mě spletla. Čau! Hej, hej, zpátky! Promiň. Jo. Co je podle tebe láska? Co? Přijal jsem taktiku přímých otázek. Takže, co je to láska? Rozhodně to není součást mého povolání. Láska je jako vichřice. Nejdřív klid a pak bum! Stačí jeden pohled a všechno je jinak. S vichřicemi máš asi zkušenosti, co? Zkušenosti mám, ale s vichřicemi ne. Buď ráda. Stejně nadělají většinou jen škodu. Jako u mé matky. Otec si z ničeho nic opustil. Od té doby jsem vůči všem dobyvatelům dívčích srdcí imunní. Nebo takový Gary Clark. Miluje svou rodinu a ta přitom nefunguje. A on to snad ani netuší. Jak to? Laura ho podvádí s každým, kdo se jí namane. Víš, ty nemáš o lásce ani ponětí. Není to žádná vichřice. Začíná pěkně zvolna. A když máš štěstí, opravdu štěstí, tak sílí. To je přátelství. Ne, to je láska. Láska je konec svobody. Chci žít tak, jak chci já sama. Můžeme být přátelé. No jo. Opravdoví kamarádi, co? Uvidíme. Vyhodíme sítě tam, kde jsi ještě nikdy nelovil, kde jsi ještě nebyl. Proti všem pravidlům. A proč? Abys mohl zaplatit nájemné a ještě ti něco zbylo. Když to nejde po starou, musí se zkusit něco nového. Tady. No ale co ten proud? Neboj se. Tady. Dobře. Tak to dnes zkusíme tady.
Horší už to stejně nemůže být. Franci tu nechala. Zítra ji potřebuje ve škole a já tu nocuju. Tak jí to donesu já? Líbíš se mi. Gary? Ty přece rozumíš, žena. Děláš si ze mě legraci? Všichni vědí, že mě Laura vodí za nos, ale je zkrátka Francina matka, tak... Myslím tím něco jiného. Řekni mi, proč se Julie chová tak nepřístupně? Všiml jsem si, že se ti Julie líbí. Žárlí na tebe? A jak to mám vědět? Jestli ano, tak jí nejseš lhostejný. Ahoj. Zas jednou doma? Už s tím znovu začínáš? Musím zkrátka občas do města. Jinak bych tu nudou zhynila. Lauro, prosím tě. Necháváš to dítě moc o samotě. Celé týdny se už o ní pořádně nestaráš. Naše malá Franci je přece důležitější než ty tvoje věčné výlety. Jak tě živ nic nechytíš a já tu dřepím sama. Myslíš, že mě to baví? Pro život na vesnici nejsem stvořená. No. Tvoje nové šaty taky ne. Z čeho to mám zase zaplatit? V Kroskou včera chytili 11 lososů. Takové kusy. No jasně, jasně. Jen já jsem neschopný. Díky. Řekla jsem něco takového? Churchill má žízeň a nemá už žádnou rodinu. Za to má vši a blechy a klíšťata. To zvíře nesmí do domu, je to jasné? Ale táta říkal, že Churchill... Táta nemá co říkat. Milesy? Julie! Tak, jaké to bylo u Laury? Laury? Jaké Laury? Viděla jsem tě, jak jsi šel k ní. Tahle Laura, myslíš Garyho ženu, chápu. Je to skvělá žena. Jak pro koho? Laura je opravdová vichřice. Aha. V průsvitném negliže. Negliže? No jo, negliže, ano. Na začátku něco takového měla. Zapomněl jsem. Jsi roztomilá, když takhle žárlíš. A mimochodem, ten tvůj článek je fakt dobrý. Chudák Gary. Kdyby jen věděl, že jeho nový přítel ho podvádí stejně jako všichni ostatní. Byl jsi tam soukromně nebo pracovně? Proč pracovně? Samozřejmě, osobní potěšení. To je jasné. Jak by se mohl sňatkový podvodník zajímat o chudou vdanou ženu? Sňatkový podvodník? Ano. Policie hledá muže, jehož popis padne přesně na tebe. 25 let, pohledný, zelené oči. Rád se seznamuje s osamělými ženami a jezdí Triumfem rok výroby 71. Ach jo. Přesně jako já? Poslyš, ty tomu věříš? Ano. Ty tomu věříš? Ano, tvoje fotka je na zatykači. Julie! Pomoc, maj si! Julie! Marcy! Pomoc! Marcy!
je ti? Nejsi zraněná? Julie? Julie. Miluju tě. Já tě miluju. Ublížila jsi? Jak se cítíš? Pojď, zkus se postavit. Au! Počkej, počkej. Tak vidíš, i sňatkoví podvodníci jsou k něčemu dobří. Hotovo. Pro tentokrát. Chtěl jsem se zeptat, jestli bych vás mohl vzít na malou zkušební jízdu. Zkušební jízdu? Abyste se přesvědčila, že všechno, že zase jezdí. Dobře, tak tedy zkušební jízda. Klima. Dovolíte. Děkuji. Sedíte? Ano. Držte se. Vlastně jsem docela rád, že jsem ženatý. To člověk neslyší často. Ano. Lauze jsem ale lhostejný. Nemiluje mě. Mně jde jen o Franci. A teď? Teď zajedeme dolů k zálivu. Ukážu vám svou loď. Chcete? Chci. Tak to je moje přístaviště. A má loď. Jako dítě jsem si tu hrála se svou kamarádkou Hester. Tamhle jsme měli chatku ze 4 kolíků a pytle od brambor, naše pirátské hnízdo. Pirátské hnízdo. To by bylo něco pro Franci. No, že to je úplný ostrov pirátů. Pojďte. Vy máte svoji dceru hodně rád, vidíte. Je pro mě to nejdůležitější na světě. Liz? A? Máte ráda humry? Humry? To je moje nejoblíbenější jídlo. Humr se zázvorem. Lahoutka. Liz? Když jsem je ulovil, myslel jsem zrovna na vás. Proto patří vám. Oh, Gary, vy jste přece blázínek. Vždyť tohle je malý poklad. Kdyby to věděla moje žena. Gary? Děkuju. Dnes je opravdu velice krásný den. Ano. Protože jste tady se mnou. Jsem s vámi rád. Opravdu. A vždycky jsem byl. Stačí mi, abych vás jen viděl. Doufám, že se ten traktor zase brzy porouchá. Gary! Já vám něco prozradím, ale musíte mi slíbit, že to nikomu neřeknete. Já jsem taky nebyla zrovna nešťastná, když se náhodou porouchala. Haló?
Ano, Broučku. Kolik je 17 minus 12? Podívej, já mám ale teď něco příjemnějšího na práci než tvoje domácí úkoly. Ano, mnohem příjemnějšího. Konec, vypínám. Tohle jsem si pořídil proto, aby mi moje dcera mohla kdykoliv zavolat. To byl dobrý nápad, Gary. Velice si mě zklamal, Milesy. Není to tak dávno, co jsi říkal, že chceš jít svou cestou. Nevím sice, co teď děláš, v jaké jsi společnosti. Vždycky jsem se obával, že... Vždyť mi ten dům stejně patří. Nechci nic jiného, než svůj podíl z matčiny pozůstalosti. Říkám ne. Mám na to právo. Podle závěti. V první řadě mi ukaž, co jsi dokázal. Chci vidět, že nejsi na šikmé ploše. Ale já zamiloval jsem se a chci se oženit. Prosím. Dělej si, co chceš, ale s mou finanční podporou nepočítej. Tak si ty peníze opatřím jinak. Jedeme, Charlie. Gary. Traktor šlape výjimečně jako hodinky. Nepřišel jsem kvůli traktoru. Stejně jsem ráda. Je mi líto toho, co jsem řekl na lodi. Nebyla to pravda? Byla. Byla. Ale neměl jsem to říkat. Ale měl, měl. Takhle to nejde. Musím myslet na svou rodinu. Na Franci. Nejen na sebe. Nemůžu jen tak vše opustit, všechno rozbít. Zítra ve 3 k lodi. Ano. Proč? Alespoň na malou chvíli ujedeme celému světu. Přijdeš? Možná. Když slíbíš, že necháš doma telefon. Olala, slavíme snad tvé povýšení? Komu se povede ulovit rybáře, na to se napijeme. O čem to prosím tě mluvíš? Viděla jsem tě s Garym na vlastní oči. Mami jsem tak ráda. Nikdy jsem ti nic neřekla, ale srdce mě bolelo, když jsem viděla, jak jsi pořád sama. Oh. Taková báječná ženská. A nikdo nemá zájem o tak senzační dekolt. No tak. Jak dlouho už to tajíš? Vždyť to nic není. Netajím víc, než jsi viděla. Kromě toho, Gary je přece ženatý. Nerozbíjíš žádnou rodinu, mami. Vždyť ta už je stejně dávno v troskách. Život je příliš krátký na to, aby člověk běhal po světě pořád sám, ne?
Já mám ale strach. Přesně, to je tvůj problém. Od té doby, co ti otec opustil, tak jsi se stáhla do ulity jako šnek. A ty myslíš, že bych měla vylézt? No jasně. Už je nejvyšší čas. Mami, ty jsi tak citlivá. Stůj si za tím. S Garym je to jinak. Ne jak s tátou, stoprocentně. Já se bojím, že jsem úplně vyšla ze cviku. Nesmysl. Tohle se nezapomíná. Podívej. Je to on, nebo ne? Kde najdu náhrdelník? No, je v pouzdře na šperky v kanceláři. Díky. Bože, to je opravdu Miles. Nebo ne? Milesy! Milesy! Ty nové se už pěkně s ostatními zžily. Milesy! Jste to vy? A nebo to nejste vy? Teď už chápu, jak na to Julie přišla. Ta podoba je opravdu zarážející. To ale není moje auto. Ano, ale právě to auto je úplně stejné jako vaše. Ne, musíte se pořádně podívat. Tady, dívejte. Můj Triumf má jiná světla. Tahle nejsou sériová, kdežto moje ano. To přece vidí každý. Bože, to jsem ale ráda. Už jsem se bála, že váš zájem o mou dceru byl čistě profesionální. Dobře jsem si všimla, že se vám Julie líbí. Líbí? Slabé slovo. Problém je v tom, že pro Julie jsem jenom kamarád, nic víc. A pro vás? Znamená pro vás víc? Ano. Mnohem víc. Pro mě se všechno změnilo. Já ji miluju a chtěl bych si ji vzít. Je to jako sen. A jestli pak jste jí to řekl? Ne. Na rozdíl od sňatkových podvodníků chtěl bych jí něco nabídnout. Julie a Miles. Ach ano, ano. Bylo by to hezké. Víte, já jsem Julii daroval klíč pro štěstí. Ten, co jsem našel u studny přání. Já vím. Julie mi to vyprávěla. Závod byl úspěšně odstartován. Všech 14 koní je na závodní dráze. Na první místo se okamžitě prodral favorit závodu Glariol. Na druhém místě běží basket. Zbytek závodního pole začíná pomalu ztrácet na první dva. Glariol nesadil neuvěřitelné tempo. Otázkou zůstává, jestli ho udrží až do cíle. Mnoho lidí zde prosází každou neděli první poslední. Jediným vítězem dostihů se stává vždy pořadatel. I mezi těmi bohatými a krásnými je zde na okraji závodiště možno nalézt oběti této nemoci. Lidské trosky, choré duše, hazardní hráče. Co není možné? Co? Co není možné? Náhrdelník. Moje matka měla přesně takový. Vážně? Zdědila jsem ho po babičce. Se spoustou starých šperků. To se nevidí každý den. Co? Žena se šperky? Ne. Abych poprvé někoho potkal a měl pocit, že ho znám celou věčnost. Je to nové a vzrušující a zároveň známé. Znáte to. Vic Martens. Z Londýna. Julie. Julie Hotornová. Těší mě. No, vyhrála jste? Ano. Ne. Nejsem tu kvůli závodu. Jsem novinářka, natáčím tady reportáž. Nechci jak. Já jsem přišel kvůli koní. Miluju koně. Nějaké i mám. Ale dnes
Dnes už jsem jednou vyhrál. Ano. Aniž bych si vůbec vsadil. Už pojď. Mami, počkej, ještě musím nakrmit Churchilla. Pořád se kolem toho psa motáš. Na to teď není čas. Na to musí být čas. Franci není krkavčí matka. Chceš říct na rozdíl ode mě? To jsem neřekl. Ale myslíš si to. Ty si to neustále myslíš. Franci má aspoň smysl pro povinnost. O Churchilla se stará od prvního dne sama. Já dělám všechno špatně. Jen proto, že kolem ní pořád nepoletuju jako ty. Ty ji totiž rozmazluješ takovým způsobem, já že... Já vím, jaké to pro dítě je, když vyrůstá bez lásky. Oh, nezačínej teď zase s tímhle. Musím si teď něco vyřídit ve městě. Franci! Dobrou chuť, Churchille. Tak pojď už. Teta Kathleen čeká venku. Víš, že nemá ráda, když chodíme pozdě. Pojď. Já už to s Garym nemůžu vydržet. Věčně se mu na mě něco nelíbí. Mami, musím dojít pro Churchilla. Dnes ne, Franci. Churchill ale čeká, že ho vezmu sebou. Teď je Kathleen, to určitě nebude vadit. Nebude. Doběhni si pro něj, ano? Dobře. Churchille! Co nemůžeš vydržet? Churchille! Vždyť si děláš, co chceš. Potřebuju nutně změnu. Městský vzduch. Co John? Ten aspoň ví, že je třeba ženy rozmazlovat, ne jako Gary. Gary je ale výborný otec. Já nejsem dítě. Já jsem žena. Lepšího otce nenajdeš. Ta jeho otcovská láska. Mně přijde jako vydírání. Udělá pro ní všechno. Přestože Franci není jeho. O tomhle nemá Gary vůbec žádné tušení. Ty jsi mu to nikdy neřekla. Co pak jsem blázen? Pane Bože. Franci! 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 Dítě, dítě moje, jen opatrně. Tebe je pro tenhle provinční plátek škoda. Patříš do Londýna, do Timesu, a ne na venkov. Myslíš? Opatruj se.
Tak co? Objednaná, ale nevyzvednutá. Cože? To mi o Garyho nesedí. Určitě se něco stalo. Ale ne. Spíš se mu to rozleželo. Mami. Jsem taky smutná. A proč? Právě jsem si dala sama výpověď. Co? Moje články se šéfovi zdály moc bojovné. Prý mu za ženu všechny inzerenty. To snad není pravda. Ale no jasně, ty jsi prostě dobrá. Tvoje reportáže jsou bojovné a kritické. Právě. To se sem nehodí. Tady má všechno zůstat nádherné a proto tady já zůstat nemůžu. Snad bys odtud nechtěla utéct. Musíš se prosadit. Mami, tohle je provinční plátek. Brání mi, abych udělala kariéru. Mami. Seznámila jsem se s jedním mužem z Londýna. Tak je to tedy. Ano. A také si myslí, že to tady není pro mě. Ten flek na krku máš od něj, ano? Jaký? Ten. Náhrdelník je pryč. Prosím. Prosím tě, uzdrav se co nejrychleji. A já ti za to slíbím, že maminka i já... Potřebuješ nás oba. Tati... Já chci, abys byl můj táta. Vždyť já přece jsem tvůj táta. Tak proč to mamince říkala? Kdo? Ty taky, Tlín. Říkala mamince, že pro mě uděláš všechno, i když nejsem tvoje dítě. Vík se ti bude líbit. Má spoustu střeštěných nápadů. S ním se nebudu nikdy nudit. Není to Miles? Co dělal u Owleryho? Haló, Milesy! Nech to. Pojď. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Julie, hodně štěstí, zdraví. Všechno nejlepší k narozeninám a vše nejlepší do budoucna. Děkuju, mami. Vše nejlepší k narozeninám, Julie. Viku! I'm in heaven. Mami? So, představím vás. To je moje matka a to je Vic. Gratuluji vám k vaší dceři. A tobě k tvým narozeninám. Vy jste pravděpodobně ten zajímavý muž z Londýna. Pojď, Viku. Ten Vic je mi nějak podezřelý. Ano, ani mě není sympatický. Milesy, vím, že mi do toho vůbec nic není, ale znáte dobře tu moji zvědavost. Mohl byste mi říct, co jste dělal u Owleryho v klenotnictví? Viděla jste mě? Ano. Byl jsem doma a chtěl po otci nějaké peníze. Pro Julii, pro mě, pro náš život.
Ano, nic mi nedal. Prodal jsem pár kousků z rodinného majetku. Které náhodou nosíte u sebe? Přivezl jsem si je z domova. Nerad jsem se s nimi loučil. Ano, a to je celá historie. Dobře. Tohle zní věrohodně. Víš, co si myslíme? Ne. Ty dokážeš vše, co si zamaneš. Ano. Pojeď se mnou do Londýna, představ se v Timesech, jestli opravdu chceš, přijmout tě. Opravdu? Ano. Nepostrádáš něco? Ne. Proč? Protože... Protože co? Něco pro tebe mám. Můj náhrdelník. Ten mi opravdu chyběl. Našel jsem ho na chodníku, když jsem tě byl doprovodit do redakce. Děkuji, Viku. To je ten nejhezčí dárek k mým narozeninám. Teď už tě nepustím. Ten pravý dárek mám schovaný na lodi. Pojď. Divím se, že jsem Francina matka přišla. Pozvala jsem všechny tři. Jeden se baví, druhý je v nemocnici s dcerou. Franci leží v nemocnici. Ano. Vběhla pod auto. Gary u ní sedí celý den. A dokonce tam i spí. Tak. Proto. Milesi, musíme si jít zatancovat. Vypadá to, jako by Laura měla nového ctitele. Ráda bych věděla, kde je vlastně Julie. To od ní není hezké, že se nestará o své hosty. Nemyslíte, Milesi? Tady je pěkná zima, veď? Vážně? Pojď, pojedeme na ostrov, ano? Ano. Julie! Julie! Chyť se, pádla! Chyť se! Miku! Sítě. Nemůžu se z ní dostat. Nejde to. Julie.
To je dárek ode mě. Julii necháš, jasný? Protože ji nemůžeš mít ty. Opravdu jsi to rozmyslela dobře? Ano, Majlci. Jedu do Londýna. Víš určitě, co děláš? Ano. Julie, nemám z toho člověka dobrý pocit. Ty jenom žárlíš. Ano, máš pravdu. Julie, počkej chvíli. Na, vem si zpátky svůj klíč. Už ho nebudu potřebovat, děkuju. Naschledanou. Mami, ten článek o sňatkovém podvodníkovi napsal už někdo jiný. Pak Milesovi se zachovala nespravedlivě. Ano, mně je to líto, ale já prostě miluju Vika. Budu za tebou jezdit, jak jen to půjde, ano. A někdy musíš přijet. Oh, budeš mi chybět, dítě. Mami. Gary už dal o sobě vědět? Ne. Já chápu, že na mě nemyslel hned po tom, co se stalo Franci, ale od té doby uplynulo dost času. A, má přece mobil. Běž už. Tak víš co? Někoho ti najdu v Londýně, ano? Ahoj, mamo. Ahoj, miláčku. Měj se dobře. A neboj. Čau. Měj se. Ahoj, teta Liz. Ahoj, Franci. Ahoj, kočička. Já jsem byla až doteď v nemocnici. Neříkej. Ano. Jsem moc ráda, že už jsi zase zdravá. Já taky. Co dělá traktor? Je rozbitý. Ale tebe to trápit nemusí. Co je s ním? Přijedu se na něj podívat. Aha. Řekla bych, že tu závadu si měl zjistit dřív. Myslím, že spravit se dá všechno, i když se to možná nezdá. Já myslím, že nedá. Možná dřív, kdyby si třeba... Neobtěžuj se. Děkuji. Nemám radost, že odcházíte, Milesi. Potřebuju vás tu. Franci! Churchille! Franci! Už s tebou nemohu dál žít.
Nepokoušej se najít Franci. Není to tvoje dítě. Laura. Prosila jsem tě, abys sem nechodil. Moje dcera je pryč. Laura mi ji vzala. Navždy. Cože? Laura mě opustila. Franci prý není moje dítě. Vím, že to pro tebe není žádná útěcha, ale ty a Laura, vaše manželství... Laura, Laura, nejde o Lauru, jde o Franci. Franci je moje dítě. I když nevím, kdo je otec. Tak to pověz. Až na mě to už asi všichni vědí. Tak kdo je to? Henry Potten. To snad ne. Dávám výpověď. Nic jiného vám také nezbývá. Ten servis byl vzácný. O co tady? O co vlastně jde? To vy jste zosnoval můj sňatek s Laurou, abyste se zbavil toho problému. Nebo spíš obou. Tenkrát jsem vůbec nechápal, proč má Laura tak naspěch. A proč si vlastně vybrala zrovna mě? Tak najednou. A když se pak pár měsíců po naší svatbě narodila Franci, myslel jsem, že to byl předčasný porod. Bál jsem se o ní. A proto jsem zůstal s Laurou, jen aby Franci nebyla bez rodiny. Ty kryso! Haló? Franci? Franci? Franci, co se děje? Jsi ještě mnohem horší, než jsem si myslela. Neplač. Prosím, prosím, hlavně neplač. V tom domě asi už nebudete chtít bydlet. Hlavně já to nebudu chtít. Tati, strašně bych chtěla být u tebe. Já už to tady nevydržím. Jo, jen klid, dobře? Kde jsi teď? V telefonní budce. Churchill je tady se mnou. Tati, přijď si pro mě. Co jsem ti říkala? To bylo naposledy. Je to jasné? Franci! Pojď! Pojď, Churchille. Franci. To není možné. Ten náhrdelník. Ano, moje matka měla přesně takový jako vy. Timothy 19. století, ano? Ano, správně. To musíme oslavit. Ano, to bychom si neměli nechat ujít. Výborně. Prosím. Vím o jedné příjemné restauraci. Uvidíte. Spoléhám se na váš dobrý vkus, mladý. Prosím. Thank you.
Otče, stalo se něco? Když nepřijdeš ty za mnou, musím přijít já za tebou. Jak ses dozvěděl, že jsem tady? Neozval ses od té doby, co jsme se naposled viděli. Tvoje hospodyně mi do telefonu řekla, že jsi odjel zpátky domů. A protože ses neobjevil... Já vím, promiň, tati. Je mi to líto. Chtěl jsem přijet jen, co mi bude trochu líp. Nelíbíš se mi, chlapče. Ta žena, se kterou jsem tady chtěl žít, odešla s jiným mužem. To je mi líto. Nemůžu pořád uvěřit, že už ji neuvidím. Otče, kdy se sází stračka? A fuksie? Nemám tušení. Co ty všechno neumíš? Maj si. Už se na mě nezlob. To víš, že by se mi to líbilo, kdyby šel v mých šlépějích velvyslanec v Manile. Každý jiný mladý muž by to místo okamžitě vzal. Mě práce na venkově baví, to přece dobře víš. Samozřejmě jsi měl pravdu. Každý si má zařídit život tak, jak nejlépe umí. Neulehčuješ si to. To se mi líbí. 1000 liber měsíčně potomkovi Brennu. Také by se mi líbila. Kdybych ji byl býval znal, tak bych ti ty peníze dal. Měl jsem ale strach, že uděláš nějakou hloupost. A teď tu se mnou není. Potřebuju ještě trochu času, než se mi zas bude chtít mezi lidi. Ahoj, miláčku. Ahoj. Jak ses měl? To je dobře, že už jsi tady. Podívej, co jsem pro nás připravila. Jako zákusek ještě budou ostružiny a fíky a vlašské ořechy. Julie. Ano? Já jsem tě podvedl. A lhal jsem ti. Cože? Ano. Co se děje? Mám dluhy. Obrovskou hromadu dluhů. Dluhy. Už jsem se bála, že máš jinou. Jinou. Julie. Je to horší, než si myslíš. Řekni, že to není pravda. Je to pravda. Dostihy, psí dostihy, hazardní hry. Hraju všechno jen kvůli vzrušení. Jsem gambler. Jsem přesně jeden z těch, co si popsala ve svém článku. Nemocný, závislý. Já ti to nevěřím. Vždyť tě znám. Jen z jedné strany. Julie, všechno, co se mi dostane do rukou, to zpeněžím. Ty jsi mi tehdy vzal můj náhrdelník. Ano. Ale pak... Tak jsem se do tebe zamiloval. A zase mi ho vrátil. Já tě skutečně miluju. A jsi jediná, která mě může zachránit. Pomůžeš mi. Já? Pomůžeš mi. Musíš mi ale slíbit, že přestaneš hrát. Slíbíš mi to? Dobře. Přísahaj. Přísahám ti. Miluju tě. Rychle, Churchille, rychle pryč! Ty už cestu najdeš.
A je to. No, prima. Teď. Oh, ahoj, Gary. Zrovna jsem ti chtěla zavolat. Najednou z něj začal téct, z ničeho nic, z něj teče olej. A já vůbec nevím, proč, tak... A ty? Proč jsi přijel? Já doufal jsem, že je zase rozbitý a tak... No, teď jsme zůstali sami oba. Ano. S námi dvěma jsem to spackal. A přišel jsem i o Franci. A jak se tvé... Jak se vede Franci? Ne, to... To je správně tvé, Franci. Je to moje, Franci. I když to není moje dítě, bolí to úplně stejně. Ani nevím, kde bydlí. Dcera se za dva týdny vdává za toho nepravého. Chybí tu matka. Co? Ne, tady u toho šroubu. Proto to teče. Jo, tak. Já. Budu muset přijít znovu. Gary, zůstaň radši rovnou tady. Nějaká matka se tu najde. Počkej, zastav. Všiml jsi z té holčičky? Počerčile, počkáme tady. Nemusíš se nás bát. Co pak tady děláte takhle sami? Tohle je telefonní číslo tvojí maminky? Možná. Prosím, centrálu pro Alfu 1. Kde bydlíš? Tady centrála. Neprozradíš mi to? Která pravděpodobně utekla z domova. Vy dva jste utekli z domova, že je to tak? Aby si ji vyzvedli? Telefonní číslo je 0153 78 46. Gary, nutně potřebuju nového správce. Nevíš náhodou o někom? No, budu o tom přemýšlet. Hele, straka. Děkuju. Ano. Ano. Co je s Franci? Kde? Hned tam jedu. To byla policie. Musím tam hned. Franci je... Omluv mě. Franci! Konečně! Tati! Já mám takovou radost. My jsme totiž chtěli jít za tebou. Už jsem to bez tebe nemohla vydržet. Maminka dávala pořád pozor, abych ti nemohla zavolat. Prosím, vem mě sebou. Ty policajti vůbec netuší, že teď bydlím tady. Churchill vyčenichal cestu. Dobře, tak teď pojedeme domů. K nám domů. Domů, viď? K nám domů. Pojď, rychle. Tak, pojď opatrně. Tak. Mockrát vám děkuju, že jste mi hned zavolali. Tak pojď, Churchille. Moc jste nám oběma pomohli. Vlastně třem. Ale prosím vás, to je samozřejmé. Teď jedeme domů. Já už nikdy nebudu utíkat. Dobře. Naschledanou. Děkujeme. Naschledanou. Ty jsi můj pravý tatínek, tati.
A taky jako ten pravý tě mám rád. Jen to je důležité. Jenom na tom záleží. Je to k vám pěkná štrapáce. To je pravda, dobrý den. Kdo vám píše z Londýna? To je Juliino písmo. Po probdělých nocích překonávajíce pochybnosti a po zralém uvážení jsme se k našemu vlastnímu i všeobecnému překvapení rozhodli uzavřít sňatek. Viku, chodíš čím dál později. Ano, ale za to obchody jdou pořád líp. No tak, chci, abychom byli zaopatření. Čekáš někoho? Ne, ty? Mám jen tebe. Dobrý večer. Chtěli bychom mluvit s panem Martensem. Proč? Co mu chcete? Tak je tu? Stát! Stůjte! Viku! Viku, co se děje? Ty jsi mi lhal! Jak jsi mi to jen mohl udělat? Je mi to líto, madam, ale narazila jste na podvodníka. Krade ženám šperky a vrací kopie. Bylo na něj podáno několik trestních oznámení. Viku, je to pravda! Je to pravda! Dážeme, jste zatčen. Prohrál jsi v hazardu naše štěstí, Viku! Už tě nikdy nechci vidět, už nikdy! Jednou jsem měla za podvodníka a on nebyl. Tobě jsem důvěřovala. Milesy. Už je toho ale opravdu dost. Všechno jsem to naštípal. Štípat celé týdny dříví je možná dobré na svaly, ale zaháň to zármutek? Abych řekl pravdu, ani ne. To si myslím. Mám pocit, že nepomáhá nic. Ani čas ne. Ale nějaká ozdravná změna by ti jistě prospěla. Jakou myslíš? Půjdeme do kina nebo hrát golf? Ne, ale udělal bys mi radost, kdybys jel se mnou do Paříže. Cože? Myslím, že nám to oběma prospěje. Ano, to je možné. Tudy je to do Brooklyre. Dělal jsem tam správce. Co kdybychom se tam zajeli podívat? Julia se provdala za jiného. Co tam ještě chceš?
za její matkou. Charlie, vysadíme Milese tady. Dáme si v nějaké hospůdce jednu, dvě whisky a pak ho vyzvedneme. Jak si přijete? Paní Hotornová by se ti líbila. Charlie, dáme si raději po třech whiskách. Takže ve čtyři, chlapče. Milesy! Můj bože, Milesy, zrovna jsem na vás myslela. Jak to? A děkuji. Nový správce nestojí za nic? Ne, ne, to se tedy říct nedá. To je ale parádní úlovek. To ano. Gary totiž objevil nové loviště. Ano, myslím, že to místo znám. Odjíždím se svým otcem do Paříže a tak jsem se chtěl rozloučit. No jo, Bruckler leží přímo na vaší trase, že ano? Dostal jsem svatební oznámení, ale nedokázal jsem jen tak... Já, že bych tu pozvánku snad nezrušila? Nezrušila. Ano, žádná svatba se totiž nekonala. Jak nekonala? Julie nakonec svatbu zrušila. Ne, že bych byla obzvlášť smutná, že jsem přišla o zetě, ale Julie je velmi nešťastná. Ona je snad tady. Ano. Je u moře. Tak to asi vím, kde. Julie. Milesy. Když je mi mizerně, objevíš se ty. Když jsem se málem utopila. Když jsem málem spadla ze skály. A teď... Vem si tohle, celá se třeseš. Chtěla jsem plavat. Pořád dál a dál. Až bych už neměla sílu. Julie, tohle už nesmíš nikdy udělat. Nikdy. Doufám, že k tomu už nebudeš mít v životě žádný důvod. Byla jsem k tobě nespravedlivá. Teď je mi to líto. Kde jsi se tu vlastně vzal? Jsem na cestě do Paříže. Jestli chceš, můžeš jít s námi, hm? Cestování je lék na bolest. A můj dům je hotový, mohla bys tam žít? Děkuji, Maxi. Budu o tom přemýšlet. Tomu říkáte domeček? To je nádhera. Můj otec bydlí v hlavním sídle. Tady. Není to Sir John Brandon? Ano, můj otec. Vy... No ne, Miles Brandon. Aha, a já jsem vás tady tak proháněla. Ale jděte. Tady se vážně nic nezměnilo. Ahoj, Milesy. Převzal jsem tvoje místo správce farmy. Díky. Gary se stal mým novým správcem. A co všechno se dá v téhle funkci dokázat, to víte sám nejlíp. Tomu říkám praktické řešení. No, kočičku. Ahoj, tato Liz. Ahoj, miláčku. Ahoj, tati. Ahoj, Milesy. Ahoj, Frenzy. Mohl by mi někdo pomoct z kufry? Julie! Znamená to... Ano, pojedu rovnou s tebou. No to... To je výborné. A nemusíš mi nic slibovat. Nic neslibuji. Možná slíbím něco sobě. Možná. Gary a máma to zvládli také až na podruhé.
Nevolá vás náhodou už Paříž? Paříž nebo Brandon Place. Důležitá je Julie. Pamatuješ, jak jsem ti vrátila ten klíč? Hmm. A teď vás mám oba. Hmm. Připadá mi to jako zázrak. Jak se ti to podařilo? Nikdy jsem nepřestal věřit. V českém znění Kamila Špráchalová, Zdeněk Hruška, Aleš Procházka, Zdeněk Mariška, Vladimír Ráš, Irena Hrubá, Inka Šecová, Jan Hanžlík, Josef Nedorost, Kateřina Vlková, Martin Pavlík, Martin Učík, Tomáš Karger, Ljuba Benešová, Luděk Nešleha, Radek Škvor, Jan Škvor a další. Překlad Ondřej Lábr, zvuk Vladimír Žďánský, produkce Jana Trefná, dialogy Vladimír Žďánský, režie Jana Vaňková. České znění připravila Nova, vyrobila Česká nezávislá televizní společnost s ručením omezeným 1999.